žena vám vysvětlit, co je to nástup. Ona si to vybrala sama, že to chce tak, vysvětlit. Nebo. Tak za prvé, nástup je také román, film a týdeník. Film byl v roce 1952 a týdeník byl v Chomutově, kdyby vás to zajímalo. Nástup může být za prvé vstup do automobilu, za druhé to může být hudební nástup. Tedy hudební nástroj začíná předehrou a tak dále. Důkaz, za třetí, zaspívej, jak je hudební nástup. Nemám nástroj hudební, kdyby vás posun, to zajímalo. Máš posun, můžeš saxofon. Vidíte, tady toto je hudební nástroj, kdyby vás to zajímalo, ano? Tak, za třetí to může být také nástup jako nějaký jev, či proces, či děj. Tedy nástup na večeři, nebo nástup do zaměstnání, ano? Za čtvrté, pravděpodobně, by to mohl být také nástup jako ve filmu, v divadle nebo v televizi. Tedy nástup na scénu. A za čtvrté, co je podle nás to nejdůležitější a chtěli jste to vysvětlit, je shromáždění v určitém čase na určitém místě několik stovek či pár lidí. Děkuji. Tady jsem vám vysvětla, co je to nástup. To bylo tak krásné.